spíš kuriozity se ptali lidi. Tady je. Tady je. Jo, tady ho mám v autě, na sedačce. Já ti dám pohlavek, ty, pitomče, tady na sedačce. Takže říkám, až tam máš takový veterán, skudení. No, máš. Ty buď rád, já mu ti dám ještě. Víš uporáta, ty. Ne, ne. Já ti říkám, nechám telefon. Na právě. Říká, to musím být. Budeme mít jiný, to vracím. Tak si jdeš domů. No, zvracím. Ty tam byl určitý. Své krásky, konkrétně, papír, rozlučte se. To je můj hlavní.